Zdravím, vítám vás všechny u té teda slibované třetí bitvy s Michalem z Shogun 2 Total War. Co změním dneska zprvu, je to teda pozemítva, jestli jste se všichni všimli. Ale je tady stále Midostreamer, akorát se k němu připojil někdo jiný, tady Samurai Your Senpai. Ale no, sami uvidíte, já jsem v ten den vlastně hrál pořád celý den vlastně s tím novým avatarem, takže neuvidíme žádné super veterány, ale na streamu jsme toho stihli spoustu, takže si myslím, že to nebude nějak špatný. Michal tu má taky, jako minule, klasického Shoguna, že jo, pěkně Bushido styl. Co se týče našich oponentů, jak Meido, streamer, poměrně silně na kavalérii vsadil. Shogunova garda. Kikiki. A šavle dokonce, takže má to trochu mixlí. Kači. Kdo tady aktivoval? Tam je nějaký ten pochod? By byl rychlejší? Nejspíš ano. Co se týče armády Modrej drak. Shinsengumi a Shinsengumi. Čili on tam mi až jako přijde spíš, že on čeká kontakt, že on bude se chtít držet v kontaktu. Shinsengumi jsou totiž poměrně dobrá střelácká jednotka i na milíčko. A mají snad i dobrý charge, já vím, že se s nima docela dobře, stejně jako s červenýma medvedema, tak se s nima docela dobře dělá takzvaně Kutuzov, neboli vystřelit a chargenout na meče. U Kutuzova by to bylo na bajonety. Jeho spojenec samuraj, těžcí arkebuzíři, a tak to jsem zvědavý upřímně, jestli třeba vystřelí, jestli tady uvidíme tyhle ty chlapce v akci. To budeme sledovat. Řeholnice, ty jsem taky dlouho neviděl. Pochodový míši. Hrdinský jednotky poměrně zastoupeny. Ashigaru, Daiku samurajové. Nemá to vůbec špatně poskládaný, že teda tady, jestli to nebude nějaký novější rank. Budí to na mě ten dojem a je to tady opět jízdní arkebuzíři. Naštěstí se mi je daří zahánět. Streamer do toho pouští teda svoji kavalérii, ale ta by měla mít celá ztráty. Ale pořád se mi to nelíbí. Navíc jízdní arkebuzíři se otáčí. Nevím, jestli budou střílet. Z nějakého důvodu nestřílí, asi díky bohu pro mne, že nebudu mít zbytečně ztráty. Midostreamer zabírá hezký pozice, co se týče pušek. Michal se chtěl přiblížit, ale neohodat asi, jak tady budou ty terénní žlápky a všechny ty nerovnosti. To mě ale mapa hodně zrána, proto si tu ty muškety tolik nehrajou a pokud možno, tak spíše jenom takhle venku na té plánině. V té mý straně. Každopádně já vidím, jak se vyvíjí bitva a tak trošku si říkám, že asi nebude čas na použití luků, pokud chceme nějak zatlačit a hlavně jsou na pozicích a mohli bychom to zvládnout. No, ztráty jako budou, neříkám nic. Možná jsme si mohli trošku počkat, kavalérní souboj se tu ale odehrává poměrně silný. Já furt tady ty arkebuzíry těžký, zatím nic. Co se týče kavalérního souboje, tak to chvilkama vypadalo dokonce i, že toto prohraju. Já jsem totiž hodně spolíval tady na svoje elitní oddíly a chytával jsem těma horšíma. Oho. Tak to jsem rád, že jsem to neminul úplně zcela. Tohle jsou opravdu díla. Ruční kanon bych to nazval, opravdu. Což mimochodem ty právě že používali Japonci. Podívejte na to. Akorát na té zbraně je horší, že ono to nejefektivnější proti jízdě, to se všim. Ty koně to vyloženě přímo zabíjí. Ale do pěchoty, občas ty pěšáci to přežijou, ten první umře, co to schytá, ostatní to schodí, ale co se týče kavalérie, tu to strašně kosí. No a když jsme u kavalérie, tak teda ta moje, podívejte na to, poměrně dostala. Hodně nepříjemně.
Takže o kavalérii jsem víceméně skoro přišel ve snaze dostat z nějaké buzíry, ale je to takový pyrhovo vítězství. Jo. Sice mu zbyli arkebuzíři, ale přišli o všechnu kavalérii. Michal se teď může krásně, no jo, krásně si úřaduje z kopečka, napadává arkebuzíry. A třeba se tady podaří nějaký charge, i když no, tam jsou ty mniši, hrdinové s Tetsubem. To úplně asi nevíde. Michal má hodně těžkou chvíli, teda se svými jednotkami. Mně se snad podaří na nějakou pozici. Naši galu s mečmi, no zde se mu to celkem hezky láme, no by to chtělo teď už po tom charge rychle s tím vypadnout, přesně tak. A rozsekat koho to jenom půjde. Generál málem nalít nebezpečně do kopí. A Shogitajové jdou do akce. Naštěstí za mnou jsou Michalové luky, já se svýma ustupuju a se vším, co mi zbývá, se snažím jakkoliv tlačit. Jako je to těsný, je to dost těsný. Michal krásně uřaduje svůj. Já měl piráty ještě a tři piráti v akou fakci ještě. Ty jsem se ani nevšiml malu, špatně se koukal na minimapu. Ty jsem tu měl za nima schovaný. Co se týče našich nepřátel, jako jsou docela rozdělený, zde mi nahání furt ty muškety. My se snažíme vyplácat hlavně ty Mado streamerové jednotky. Tady má elitnější díly, zbytek už by se nám mohl podařit celkem v klidu sejmout. A vypadá to, že to zvládáme. Já používám veškerou kavalérii, abych to vypleskal, pomáhám Michalovi se svými vako. A vypadá to, že teda u Michala to vyřídíme rychle. Doufejme. Když vypadá to, že tenhle kopec vyhrál oponent. Center držíme my, tam se nám říje nakonec vypleskat i Shogitaj. Brzo rupnou snad. Vypadá to, že ano. Ale taky mi to moc nezbylo, no. Trochu jsem podcenil tu jízdu z pádu samuraje. Samurajů teda. A Shigeru s mušketama utíkají jak kaši s jary. Ale myslím si, že jsme si aspoň zabrali docela slušnou pozici. Nepřítel je rozdělen a to nám dává celkem příležitost. Plus nodačové. Ty rozsekají ty kopí do lučníku, pouštím kavalérii, ohnivý čízbu. Kavalérie s jary neboli ohnivá jízda. No tak tady ten oddíl, to se nám podařilo dostat. A vlastně uzbývá jenom ty kači s jary, kteří jsou zde. A oddíl tamhle samuraje. Hrdina luku od Michala. No je to poměrně těsný. Bylo tam pár nepříjemných rozhodnutí, které jsme udělali a sami vidíte, že ty hvězdičky ne vždycky jako znamenají moc. Hvězdičky ne vždycky jsou vždycky vítězství. A máme to tady. Nakonec teda jsme získali ono vítězství. Ale těsné to bylo, to je fest. Těsné to bylo. Jdeme na nějaké ty čísla, se trochu pokocháme, jak jsme si vedli, ale těsnotka, fakt těsnotka. Já jsem po čase rád viděl pár legendárních jednotek, jako jsou právě těžký arkebuzíři, se jen tak nevidí. Tak tady máme, koukám, že jsme dali s Michalem stejný killů skoro. To je moc pěkný. Já jsem, no šel jsem víc na poštěk, měl jsem je trochu víc ztrát v tomhle tom. Ale bylo to třeba, bylo to třeba. Ne, že ne. Oponenti měli hodně jednotek, Michal vsázel evidentně hodně na elitu. Co se teda týče mě, tak u mě samozřejmě samurové snodači. Ty se snad nevyplatí ani levelovat, maximálně pokud se pamatuju. Tak jsem dávali vždycky dvě frčky. Tak byly nejefektivnější a nejlevnější, co to šlo. Ohnivá jízda, klasika, kopí Shizuka také, piráti Vako, ale nakonec jak byli pozdě nasazený, tak se vyznamenali. A jinak už to teda trochu horší.
Moc jsem to chytře nenasadil, ty jednotky. Tady teda samuraj, co stalo proti Michalovi, tak nebudu střelit nic samurajové, kavaléry, mnichů s naginatama, pochodový měši. Arkebuzíře se nevyznamenali, díky bohu. To je hodně nepříjemná jednotka, ale lidi to rádi berou. Takže na to si dejte pozor. Lusových ještě takový jináčí bratříčci, a to jsou holandské muškety. Na ty si obzvláště dejte pozor, pokud je uvidíte, zkuste je chytat lehkou a určitě nestůjte, neblobujte jednotky, protože ty holandský muškety, to je taková obří brokovnice a rozstřelí vám tu jednotku. Když bude špatně postavená, bude tam stát, tak vám je rozstřílí na cimpr campr. Michal měl teda taky ohnivou jízdu, Daiku samuraj, to super. Počká, pardon, koukám na toho samuraje, já jsem si, že už jsem přijel na Michala. Ale tak u něj byla taky ohnivá jízda. Kavalerys, já tam ty těžké arkebuzíři, no. 26 kg, to není tolik. Ale tady máme Michala, taky má ohnivou jízdu, to je. A myslím, že nesmí chybět v každý armádě. 300. 90 kg na katana samuraj, moc pěkný. Oni mají zda 171 starcova krev. 167, moc pěkný Shizuka také. Takže oni taky vsadili jako já na kavalérii. Takže myslím, na této mapě je celá v pořádku. Daiku, tak hráli jsme proti pádu. Chceme mít jednotku, kterou vyprovokujeme. Případně stojící frontové linie. Hrdina luku už je podle mě trošku overkill, obzvláště takhle ještě zkušený, stojí strašně peněz, možná bych vzal právě víc jednotek radši. Taková celkově poučka, když člověk stojí proti pádu, ale ono se to hodí i do klasického, že ho hraní. Berou se hodně družníci, nodači a takhle elitní jízda. Zrovna na tuto mapu by to bylo asi status ideál, plus elitní jedny luky, třeba klidně dvoje, ale stačí ty bohatě ty jedni. Hlavně mít na těch daiku ten delší dostřel, aby měli tu dvoustovku, to je nejpodstatnější. A hrdina luku je podle mě moc drahý na to, co jakoby svede, jak ta jednotka je veliká. Takže za mě jako možná škoda, bych radši, pokud člověk má, radši bych vzal třeba ty bojový měchy s lukem. Jsou super. No a co teda tady Mado streamer 205 Shogitai. Kachiari Shogitai, no, takže celkem kontaktně se mu vedlo pěkně. Modrý drak, taky 116 kg, pěkné. Shinsengumi ale se nevyznamenali. Generál taky ne, a ta kavalérie. Tam to byla taková těsnotka s těma mejma, no, ale moje kavalérie, se ještě podíváme nahoru. Tako dostala vyklepáno, ale stejně jsem si potom, tím, že mi zbyli a vyhráli vlastně ten souboj proti Mado streamerovi, tak nakonec si pak ještě nabrali nějaký ty killy, ale bylo to fakt pyrohovo vítězství, ta kavalérní čarvátka. Každopádně vám moc děkuju za sledování, to je zase opět nějaký šounek, tak třeba bude čas i na něho, uvidíme. Spíš bych se právě věnoval tím Ageům a třeba tomu Warhammeru. Ale určitě nezanevřeme i na ostatní totálovary. Zatím se mějte a ať se vám daří.